Jeden z dalších návratů firmy CRKT, doufejme, že v tom CRKT bude pokračovat a vytáhne ještě pár dalších modelů, který zákazníci oplakali, když končili. A tohle je Dragon, to je dost specifická záležitost, ale hezky se to drží, malinko svírá tadyhletím zakončením, ale možná mojí rukou. Do menší roky naprosto pohodlně, příjemně a neklouzavě. Zajímavý tvar čepele. Tady je takovej velice jednoduchý způsob upevnění na opasek.